Dobrý den. V tomto videu začneme novou velkou kapitolu kmitání a vlnění. A začneme teda samozřejmě tím kmitáním a postupně se pokusíme propracovat až k tomu vlnění. Totiž jde o to, že kmitavý pohyb je v přírodě a v technické praxi velmi, velmi častý, prakticky je všude. A to znamená, využití těch poznatků, ke kterým se možná doberem, má velké praktické uplatnění. A samozřejmě začneme mechanickým kmitáním a vlněním, probíráme se mechanikou, ale v dalších jaksi částech fyziky nebo kapitolách fyziky zjistíte, že stejné rovnice se vyskytují i například v elektřině, v optice. A to znamená, pokud se s těmi pojmy naučíte pracovat už teď, pak budete mít prostě bonus, budete mít náskok. Tak, začneme, jenom aby jsme měli představu, že jo, mezi ty kmitavý pohyby patří leccos. Třeba tady máme nějaký kivadýlko, dělá kmitavý pohyb. Tady máme vilíka na pružině a zase vilík na pružině dělá kmitavý pohyb. Můžu mít i něco takového. Ano. A pravítko dělá kmitavý pohyb. Může to být ještě mnohem složitější, protože ono mi to pravítko může dělat kmitavý pohyb nějakým takovýmhle způsobem. To znamená, to kmitání se doopravdy v přírodě objevuje leckde a umět ten pohyb nějakým způsobem popsat, popřípadě zjistit, jaký je rozdíl mezi kmitáním vilíka a kuličky na špagátku, a nebo toho pravítka, který takhle kmitá, je velice užitečné z hlediska praxe. No, takže začneme těmi základními pojmy a budeme se teda věnovat pouze tomu kmitání, mechanickému kmitání ze začátku. Je to fyzikální pohyb, ano, ještě jednou mám tady tu kuličku, a kulička se nějakým způsobem pohybuje. Pokud máte za sebou předcházející lekce, tak teda vidíte, že to není ani přímočarý pohyb a on upřímně řečeno není ani rovnoměrný, protože ta kulička se tady vždycky jakoby zastaví, vrací se, zastaví, vrací se. To znamená, mění se dráha, mění se rychlost, on se mění i zrychlení. Ano. Takže ten popis, ty rovnice, budou trošku složitější, než byly ty rovnice, které popisují ten pohyb, než byly například u přímo zrychleného pohybu, rovnoměrného zrychleného pohybu. Ano? Tak takhle jednoduché to nebude. Samozřejmě celá ta problematika má dvě stránky, takový to klasický, je tam kinematický pohled na věc a pak je tam nějaká dynamika. Stejně jako v předcházejících lekcích, začneme tou kinematikou. Tady máme štěstí, protože vrátíme se k tomu vilíkovi. Když mám takovýhle pohyb nahoru, dolů, tak za A všechny ty pohyby, které jsme si tady ukazovali, měli jednu společnou vlastnost. Oni byli periodické, to znamená, že se opakovali. Ano. To je dobré vědět. Pokud samozřejmě jste trošičku obeznámeni s matematikou, už by vás to mohlo navádět k tomu, že pokud chci popisovat periodický pohyb, pohyb, který se opakuje, asi k tomu budu potřebovat nějakou funkci, která je také periodická, a vy byste nějaké takové funkce mohli znát. No, a teďka k tomu, jaký máme štěstí. Totiž ukazuje se, že ten pohyb toho vylíká nahoru a dolů se řídí úplně stejnými rovnicemi, úplně stejnými zákony, jako by se řídil pohyb
stínu, kdybychom měli nějakou kuličku, ano, která by se pohybovala rovnoměrně po kružnici. Tady bychom měli nějaké stínítko a takhle jsme na to pouštěli světlo. Tak se tady objeví stín té kuličky a jak ta kulička se bude pohybovat potom po té kružnici, tak ten stín se bude pohybovat nahoru a dolů a on se bude pohybovat úplně podle stejných pravidel, jako se pohyboval ten vilík. To znamená, pokud my známe zákony pro pohyb po kružnici a umíme trošičku geometrie, můžeme najít zákony, jak se pohybuje ten stín. A o nic jiného v podstatě nejde. Ano? Takže představte si, že si takhle zvolíte nějakou soustavu souřadnic, to znamená, tady bude y souřadnice. Tady máme nějakou tu kuličku, samozřejmě pohyb po kružnici, poloměr. Víme, že pohyb po kružnici popisujeme úhlovou rychlostí, tohle to všechno musíme znát. Tady je nějaký úhel φ a tady tahle ta vzdálenost je samozřejmě stejná jako tahle vzdálenost. A elementární geometrie nám říká, že pokud si tuhletu vzdálenost teda označím jako y, na té ose y, no tak prostě y rovná se r krát sinus phi. Nic složitého, nic jiného v tom není. Ano? Projekce toho bodu na, nebo té kuličky malinké, na to stínítko se prostě řídí rovnicí y rovná se r krát sinus φ. Samozřejmě zase bychom měli vědět, že φ rovná se omega krát t, to normální rovnoměrný pohyb po kružnici, takže potom to napíšeme jako r krát sinus omega t. Tak. Zatím to vypadá velmi rozumně. Víme, že funkce sinus je periodická funkce pohybuje, popisuje periodický pohyb. Všechno vypadá dobře. Ono je to dobře, ale je to strašně zjednodušené. Totiž tahle rovnice, tak jak je tady napsaná, samozřejmě platí, pokud jsme ten pohyb začali dělat tak, že když čas byl nula, tak ta kulička byla tady. Nám se ovšem může stát, že když čas je nula, že nestartujeme z téhleté pozice, ale startujeme třeba z téhleté pozice. Ano? A pokud startujeme z téhleté pozice, tak už máme nějaký úhel na začátku a my se za čas T dostaneme do téhleté pozice. Samozřejmě teďka naše projekce bude tady. A samozřejmě zase platí sinus φ, jenomže to φ je celý tenhle ten úhel. Ano. A to znamená, že ten φ je to φ nula plus tenhle ten část otočení. A tahle ta část otočení je to, co udělá ta kulička za ten čas t, to znamená, je tam to omega t. A celá ta rovnice se teda dostane do trochu složitějšího tvaru r krát sinus, a teď se to píše omega t plus phi nula. Takže ta rovnice, kterou my potřebujeme, ta obecnější rovnice, je r krát sinus závorka omega t plus phi nula. To je celá matematika, která je zatím schovaná. No a teď přijdou komplikace, ani ne tak s fyzikou, jako s terminologií. Tady v tom původním, v té původní situaci pohybu po kružnici, to R byl poloměr té kružnice. Když si ale matematicky nakreslíte tuhletu funkci sinus,
Jo, tak snad všichni víte, jak vypadá funkce sinus. Nějak takhle. Tady je teda y. A teď prosím vás pozor, tady na téhle té ose není x, protože teď tady máme ten čas. Ano, teď máme tu funkci sinus jako funkci času. Znamená, tohle to není fotografie toho pohybu, nebo tvár trajektorie, která by se objevila, kdyby za tou kuličkou nebo za tím stínem šel nějaký kouř, a my jsme ho pak viděli, jako třeba máte letadlo, a vidíte stopu na nebi, ano, ta stopa vám víceméně nějakým způsobem ukazuje trajektorii, ale tohle není trajektorie. Tohle je časový záznam pohybu toho stínu, přičem ten stín se jako pohybuje po úsečce, jo? Nahoru, dolů, ale trajektorie toho pohybu je úsečka. Ne žádná sinusoida. Tak. A samozřejmě tohle je sinus, když v té původní formě, to znamená phi 0 je 0, začínáme tady v tomhletom bodě. Na tomhletom je zachycený celý jeden oběh. Ano? Na začátku byla y 0, to je tady. Uděláte půl kruh, jste zase na nule, jste tady. Uděláte další půlkruh, vidíte, že ten půlkruh je dole, že ta sinusoida je dole a jste tady. To znamená, tady jste udělali celý jeden oběh a víme, že doba jednoho oběhu se nazývá perioda, to znamená, tady je jedna perioda toho oběhu. Tady to zůstává stejný, doba oběhu, perioda. To, co nezůstává stejné, nebo jméno nezůstává stejné. Je to omega. Při pohybu po kružnici se tomu říká úhlová rychlost, ale pokud mluvíte o kmitání, tak se tomu říká úhlová... frekvence. Prosím vás, to je jenom změna terminologie. Matematika, fyzika se nijak zvlášť nezmění. Všechny formule, které jsme měli, pořád platí. To znamená, platí, že omega rovná se 2 pi f, f je frekvence, nebo omega rovná se 2 pi lomeno t, t je perioda. Na tom se nic nezmění, změnilo se jenom to jméno. Ano, takže to, co se u pohybu po kružnici nazývalo úhlová rychlost, se při kmitání nazývá úhlová frekvence. Vztahy zůstávají stejné. Další věc je to R. Většinou se tam nepoužívá písmeno R, ale používá se tam nějaké jiné písmeno. Buď to se používá Y s indexem M jako maximální výchylka, a nebo se používá velké A jako amplituda. To jsou zase synonyma v tomto případě. Ano. To znamená, můžete vidět to A nebo YM podle toho, co se autorovi líbí. A je to teda amplituda. A nebo maximální výchylka. Je to totéž, ano. Takže ta rovnice potom většinou nevypadá takhle. Já jsem zvyklý psát A, ano, takže já tam budu psát A. A ta rovnice potom většinou vypadá tímhletím stylem. To znamená, okamžitá výchylka, y je okamžitá výchylka, je amplituda krát sinus omega t plus phi 0. Ještě terminologie k tomu phi 0, to phi 0 se nazývá počáteční fáze. No, to znamená phi 0, počáteční fáze. Jednotky. No, tak tady je to vcelku jednoduchý. To A byl původně poloměr, to znamená, tam jsou to metry, nebo centimetry, nebo nějaká jiná délková jednotka. Omega, úhlová rychlost, to znamená radian za sekundu. Pořád stejné, čas je samozřejmě v sekundách. A teďka ten úhel. Studenti jsou zvyklí ten úhel psát nebo počítat ve stupních, ale to se ve fyzice nedělá,
protože ono by se vám tady ty jednotky trochu tloukly, bylo by to jako když pejsek s kočičkou vaří dort, tady byste měli radiány, tady byste měli stupně, to není dobré sčítat. Takže samozřejmě ten úhel φ0 musíte psát v radiánech. Ano, i když třeba v zadání příkladu bude ta počáteční fáze zadaná ve stupních, musíte si to převést na radiány. Tak, takže tím jsme získali první zásadní rovnici pro pozici, pro polohu toho tady stínu, ale znovu opakuju, ono to pro toho Vilíka platí úplně stejně. Takže v zásadě hmotného bodu, který kmitá harmonicky. Tomu se říká harmonický pohyb, pokud je tam ta funkce sinus nebo kosinus. Ano? No. Další problém, se kterým se studenti setkávají a kterým dělá problémy, je, že někdy ta okamžitá výchylka, ta rovnice, není napsaná s funkcí sinus, ale je napsaná s funkcí kosinus. Prosím vás, tohle ve fyzice nevadí. V matematice jo, ale ve fyzice to nevadí. Totiž jde o to, že všechno záleží na tom, uvědomte si, že tam nemáte jenom jednu tu vlnu, no to není vlna, prostě jeden ten zápis. Ano, že ono se to opakuje, opakuje se to pořád. A problém je v tom, že když vy to budete pozorovat jako v praxi, v přírodě nebo v nějakém pokusu, tak jde o to, kdy vy začnete měřit ten čas. Pokud já začnu měřit ten čas tady, tak dostanu, řeknu, že nula je tady, dostanu klasickou funkci sinus. Ale někdo jiný si řekne, že bude ten čas měřit tady a řekne, že nula je tady a ten člověk no, potom dostane něco úplně divného. Dostane kosinus, že jo? A přitom je to pořád jeden a ten záznam pohybu, ano? Jak byste tenhle ten graf dostali? Budu muset smazat. Představte si, že tady máte teda něco na nějaký pružině a ono to má nějakou tužku a tady zatím je papír, jako filmový pás, takhle je třeba natočený na nějaký ruly. A ten papír se pohybuje. Ano? A zatímco tohle se pohybuje nahoru a dolů, ten papír se pohybuje takhle a to, co vy na tom papíru potom uvidíte, prostě bude nějaký takovýhle záznam. Ano? Ale vy nevíte, kde je začátek. No, to prostě bude pokračovat a začátek si prostě můžete zvolit, jak chcete. Pokud někdo začne měřit tady, no tak prostě uvidí funkci kosinus. Takže prosím vás, nepropadejte panice, pokud uvidíte zápis typu y rovná se a krát kosinus omega t plus fi 0. Je to pořád harmonický pohyb, je to pořád stejný typ pohybu, jenom jsme prostě začali měřit čas v jiný okamžik. Ono upřímně řečeno, ten kosinus je logičtější, nebo úplně nejlogičtější, protože vy, když to budete mít takhle, tak ono se to hejbat nebude. Aby se to hejbalo, musíte to trošičku vychýlit a pak to pustit, pak se to začne pohybovat. Ano? To znamená, to, co já jsem teďka udělal, dokonce ani nebyl kosinus, ale byl to mínus kosinus, protože já jsem začal od spoda. Ano? Já jsem začal tady,
Jo? A začal jsem, dal jsem toho vilíka, natáhl jsem ho dolů do spodní maximální výchylky a teď jsem ho pustil. A on mi teďka začal kmitat. Ano? To znamená, tak, jak by se pohyboval ten můj vilík, by to vlastně nebyl ani sinus, ani kosinus, ale byl by to minus kosinus dokonce. A pořád je to harmonický pohyb. Takže tohle se neděste. Ano, tohle není nějak extra důležité. Nicméně standard na středních školách je to popisovat jako sinus. Ano, takže ještě jednou harmonický pohyb. Popisujeme ho jako sinus A krát sinus amplituda maximální výšilka sinus omega t plus v nula. No dobře, takže našli jsme výchylku, našli jsme vzorec, jenomže budeme potřebovat, nestačí, že jo, když máme jakýkoliv jiný pohyb, třeba právě ten rovnoměrně zrychlený přímočarý pohyb, tak potřebujete vzorec pro dráhu, to je to naše y, ale taky potřebujete vzorec pro rychlost. Vzorec pro zrychlení nepotřebujete, protože zrychlení je konstantní. Že jo? No, to znamená, ale my tady to zrychlení konstantní určitě nemáme, to znamená, potřebujeme ještě dva vzorce. Potřebujeme vzorec pro rychlost a potřebujeme vzorec pro zrychlení. A to se vrátíme zase k tomu obrázku. Já tohle teda zase smažu, protože tohle už je navíc. A kde je tady rychlost? No, rychlost je kolmá na poloměr, tady je 90 stupňů a tady je rychlost. A my můžeme udělat stejnou věc, jako jsme udělali s tou polohou, i když ta poloha byla docela intuitivní, ta poloha byl prostě promítnutí pohyb toho stínu na stínítku. Zatímco tady tu rychlost nevidíte. Jo? Rychlost není věc, kterou byste si mohli vzít do ruky. Ale můžete si představit, jakože tady máte nějakou tyčku, která je pořád stejně dlouhá, která se takhle pohybuje. A ta tyčka zase bude mít nějaký stín a tentokrát to bude tahle ta vzdálenost a my budeme chtít geometricky popsat tuhletu úsečku, délku téhleté úsečky. Zase, ona je to tady, že jo? Takže tady vznikne trojúhelník a ten úhel, který je tady, je tady. To je elementární geometrie, střídavé úhly. A protože součet v trojúhelníku je 180 a tady je 90, tak tenhle ten úhel je i tady. To znamená, tady je úhel φ. No a v tomhle trojúhelníku, já si to označím V0, aby se mi to nepletlo, v tomhletom trojúhelníku teda moje rychlost V je krát kosinus toho úhlu φ a my už víme, že ten úhel φ obecně je omega t plus φ 0. Takže rychlost dostaneme z tohohle toho vzorce. No a teďka ale samozřejmě potřebujeme znát to V0, no ale to není žádný problém. V0 je omega krát R, protože to je normální
pohyb po kružnici. To znamená, dostanete, že to je omega krát R, ale my nepíšeme R, protože my píšeme místo toho A jako amplitudu, takže A krát kosinus omega T plus fi 0. Tak, tím jsme dostali vzorec pro rychlost toho rychlost hmotného bodu, když koná harmonický pohyb. Ještě jednou, omega, amplituda, kosinus, závorka je pořád stejná. No a poslední, co nám zůstává, je zrychlení. My víme, že rovnoměrný pohyb po kružnici má jenom dostředivé zrychlení. Dostředivé zrychlení směřuje do centra. Já ho teda označím taky A0, ale je to to dostředivé zrychlení, že A0 je omega na druhou krát R. Ano, je to normální dostředivé zrychlení. A uděláme úplně stejnou věc, jako jsme udělali s tou rychlostí. To znamená, představíme si to jako nějakou tyčku a hledáme průměr té tyčky na to stínítko. A opět dostáváme trojúhelník. Už jsme si teda ukázali, že fi 0 je, že fi je tady. To znamená, dostaneme, že naše A, to je tohle, je... A teďka pozor. Samozřejmě, pokud by nás zajímala délka té tyčky, tak to, že je dolů, nás nijak nebolí. Jenomže oni jsou to ve skutečnosti všechno vektory a jsou nějakým způsobem orientované a my vidíme, že ten, když tam tu šipku nadělám, že to A směřuje dolů, když to Y směřuje nahoru. To znamená, aby se nám to hezky fungovalo, je to minus A0 sinus omega T plus fi 0. Ano, ještě jednou, proč je tam to mínus? Protože to zrychlení jde dolů na tom obrázku, zatímco třeba ta rychlost jde nahoru. A y jde v podstatě taky nahoru, já jsem to tam nekreslil, to y jde nahoru. Ano. Takže je to kvůli tomu, že to A je opačně orientované než ta výchylka. No a pokud tam zase dosadíme tohle, dostaneme, že A rovná se minus omega na druhou, místo R píšeme amplitudu, sinus omega T plus fi 0. Když se na to podíváte, tohle je samozřejmě dobře, ano, ale když se na to podíváte, tak zjistíte, že vlastně tohleto je to y. To znamená, vy si to ještě můžete přepsat, pokud chcete, minus omega na druhou krát y. Tak. A tím jsme teda vyřešili základní problémy kinematiky. Doopravdy jenom základní, protože my jsme počítali s tím, že máte ten bod na pružině a abyste si to představili, tak prostě máte tu pružinu jenom jednu. Ano? Jenomže ono samozřejmě můžete mít situaci, kdy tam těch pružin je víc a jsou třeba na sebe kolmé, anebo jsou rovnoběžné, jedna pružina je jakoby dole, jedna je nahoře. Jo, můžete mít něco takového. A teďka otázka je, jak bude kmitat takovýhle systém, anebo můžete mít něco takového. A otázka je, jak bude kmitat takovýhle systém. Takže tohle jsou doopravdy jenom ty nejzákladnější elementární věci. Mimochodem, ty problémy, které jsem tady ukazoval, oni jsou teoreticky docela jednoduché, protože ty výchylky se normálně sčítají. Samozřejmě, pokud jsou kolmí, sčítají se jako vektory. Pokud jsou v jedné přímce, sčítáte nebo odčítáte podle toho, jak to tam funguje normálně algebraicky. Ano, takže jenomže ono se to takhle pěkně řekne, ale někdy je to docela složitý spočítat. Takže ono to sice teoreticky je jednoduché, ale prakticky to jednoduché být nemusí. Nicméně ještě jednou, základní pojmy.
kmitavý harmonický pohyb popsaný funkcí sinus základní rovnice amplituda sinus omega t fi 0. Amplituda v metrech, omega v radiánech za sekundu, fi 0 v radiánech čas v sekundách. Může tam být i funkce kosinus nebo minus kosinus, nepropadat panice. Rychlost. Omega amplituda kosinus závorka. Zrychlení minus omega na druhou amplituda sinus. Můžete to přepsat jako minus omega na druhou y. Pokud se skládá víc kmitavých pohybů dohromady, prostě se to ty výchylky sečtou. Pokud je to kolmé, to v rovině, musíte to sčítat jako vektory.